Mega novinky z elektronického sportu vám přináší energetický nápoj Tiger. Právě se nacházíme v hale 5,2. Zní to jako nějaký update. A je to update. Právě se totiž nacházíme v nejdůležitější hale celého Gamescomu. Jsme jako v sexu ve městě. Shopping! Kudy jdeme? Kam jdeme? Co si jdeme koupit jako první? Trička, čepice, postavičky, karty. Za co utratím své peníze, které mi dala maminka na tuto cestu do Německa? Říkala mi, ať koupím nějaký prací prášek, že ho tady mají prý lepší v Německu, ale... Co jsme tady? Jo, Blizzard Shop. Tričko, a to je docela hezká šál. Hardstone. Jsou ty leginy, co mě ono do nohu, jak se to koupila, že? Legíny, jo? Za 50 eček, jo? Za 50? Legíny za 50 eček, tomu říkám docela business. To si to radši objednej na AliExpressu. Oni to mají taky 100 pro objednaný. Hearthstone, keepsake box. Murloc. Stonehead. Heroes of the Storm action figure. Square Enix products. Jsou super, no. Jenom jako ten prák z toho utírat, tím strávíte celou sobotu. Ale jsou luxusní, no. Úplně fakt takový... Ty detaily tady na všem, to je fakt super, vypadá to úžasně. Nejlepší na tom je, že když něco takového máte doma, tak to ocení i lidi, kteří nehrajou hry, ale já mám doma některé sběratelské věci a i lidi, kteří přijdou k nám domů, tak jako jo, wow, tak to je hustý. Potom samozřejmě, když jim řeknete, kolik to stálo, tak si začnou všichni ťukat na hlavu, že vám asi jako trošku hrabe, ale tak. Batman versus, to je super, ta Wonder Woman. Hrozně se těším na ten film. Ona je úplně luxusní prostě. Kai Batman, tak to je totální masakr prostě. Kai Batman Sparta. This is Sparta. This is madness. This is Sparta. Jo, tady je Joker. Batman Arkham Knight Play Arts. To je super, to jo. Kolik chtějí za toho Batmana? 75. A tam ten Arkham Origins je jenom za 45. Fakt, to asi koupím. No právě, už jsem si říkal, to je, že možná za 45 Eček. To by mi ani nevadilo. To je super cena. A ta Harley je taky super. Že nejsi s tou hlavou. Tak. Si můžeš převlíkat, jako Barbínu. Jo, tady asasíni. Watch Dogs. Predátor, ten je taky hustý, ten Predátor. Ty máš ale pěknou držku. Toho Halo Reach. Vypadá dobře, no. Jako všechny vypadají super. Tamhle ten Metal Gear. Jo, Metal Gear. Super vypadá. Final Fantasy. Tady jedou trička, čepice, jasně, Marvel, DC Comics, Star Wars, zkrátka klasika, všechny nerdí záležitosti, Valve, plyšáci, náramky. Half-Life. CSGO. Co
čepička. Bioshock Infinite, Mafia 3. Jo, ten je taky super, ten z toho Bioshocku Infinite, ten Washington. To vypadají fakt super ty věci z toho Bioshocku. Rocketbeans.tv. League of Legends. Pro naše esportové přátelé. Pokud byste něco chtěli, tak samozřejmě nám pošlete peníze na účet plus 10% a my vám to dovezeme. Můžete si to potom vyzvednout v reloadu. You mad, bro? Jasně. Minioni. Hulk. Ten je taky dobrý, ten Hulk. Jo, i ten šupánek Assassin's Creed. Šupánek Assassin's Creed je taky docela slušný. Nechybí nic, ať už samozřejmě netýká se všechno jenom herního světa, spousta věcí se prostě točí kolem nerdích záležitostí, ať už jsou to filmy, komiksy, seriály, Hra o trůny, Jurský park, můžete si tady koupit fakt všechno. Zajímalo by mě, jestli tady někde na konci je takový temnej, hele, deskovky, jestli tady je nějaký temnej, černý koutek, kam vlezeš a tam jsou tyhle ty věci, ale spojený jako, víš, jako sex shop, jako Gamescom sex shop, kde tam jsou prostě nějaký sexy oblečky. Tyjo, celkem Big Bang Theory jede, ty mají těch her, víš, ty mají svoje monopoly, pak mají nějakou svoji kludu, postavičky z Game of Thrones. Assassini, Zelda. Aliens. Aria. Postavičky z her, hele, Cersei můžeš mít za 25 Eček, tak to je slušné. A když jsi její brácha, tak zadarmo. Zběratelské karty. Magic the Gathering. To je hustý, no. To jsou všechny nějaký takový ty asijský záležitosti. Pokémoni, Pikachu, nesmí chybět. Pikachu jde na dračku, koukám. Jeden už skončil v Igelitce. Přiznám se, že tady ve všech těch anime věcech a tak se vůbec nevyznám, takže to se kochejte vy, kteří tomu rozumíte. O, vidíš, a tady už nám trošku přihořívá. Tady už jsme v sexy části. Tady prodávají skiny na PlayStationy a tak. Manga Mafia. Ty jsou hustý, to jsou takový ty přesně, že spíš sám a objímáš se s nima, různě je líbáš a tak. Že oni jsou i speciálně právě waterproof, že když se líbáš s těma svýma oblíbenýma postavama, tak se ti neroztrče ten potisk na tom polštáři. Já jsem myslela, že tady možná bude i nějaký takový jako cosplayerský shop,
No, přece jenom těch cosplayů je tady taky hodně, že si tady budeš moct koupit, nevím, něco, nějaký meče nebo nějaký repliky a takové záležitosti, ale to jsme zatím neviděli. Ale i tak je tady ten výběr fakt, fakt jako obrovský. Náramky. Tyjo, to ještě někdo nosí do gumový náramky, jo, tady koukám. No asi jo. Čepice, kšeltovky, knížky. Jo, to jsou docela dobrý trika, tyjo, tahle, tady, jak jsou ty Avengers nebo Walking Dead. To se mi líbí, jsou dobře udělaný. Nebo mi se líbí, no. Game Lucky Bag, to je taková záležitost, kterou možná budete znát z poutí. Jsou to jako štěstíčka, takže zaplatíte tady třeba 25 euro za malý Lucky Bag, koupíte si ho, otevřete ho a nevíte, co je v něm a budete doufat, že budete dostatečně lucky, aby to, co je uvnitř, mělo tu hodnotu, co jste za ten Lucky Bag zaplatili. Ale určitě předpokládám, že tak v každém 10. nebo 12. Lucky Bagu je něco, co má hodnotu 25 euro. Wall of Duty, White Walkers. Breaking Bad, Minecraft. Games Edit, Indie Times. Tyjo, tady docela frčí ty Lucky Bag. Tady jsou i s Harry Potterem, Overwatch, Frozen. Let it go. Zelda. To jsme poslouchali v autě, když jsme jeli sem. Nevím, kdo dělal ten playlist. Že je tam i Let it go. S Frozen. No, tak. Lidi jsou různý. Hrníčky, skleničky, plešáci. Okay, jednorožci, lepky. R2D2. Hrníček s leopardem. O, co to je, nějaká lama taková? Ty lamy hrozně flušou, ale jsou super ty lamy. Jsou jako ty, jak se jmenují takový ty dvě lamy v tom seriálu? Jak je takový ten kreslený seriál, tam jsou ty dvě lamy. No, víte, co myslím. Prostě dvě lamy. Je to takový sprostý seriál. Nerd.de. Mix, no. Nejvíc si myslím, že tady asi těch plišáků, triček, ale je tady právě hodně i těch sběratelských postaviček. Jako myslím si, že každý, kdo sem přijede, tady si odsud odveze aspoň něco. Aspoň na památku. Samozřejmě pak jsou tady taky ještě speciální Gamescom obchody, kde si můžete koupit Gamescomový merchandise. Tam jsou taky trička, jsou tam hrníčky, abyste měli památku, abyste mohli chodit po Praze nebo po svém městě, aby každý viděl, že jste byli na Gamescomu. Mohli vám závidět. Ale je docela vtipný, že na tom, že to, na to, že to je jako největší veletrh her ve východní Evropě, někde se píše ve střední a východní. Ty tady jsem se nevšimla, že by tady někde prodávali hry. Všimla jsi? Ale jenom jednou, jakože na to, kolik, na to, že to je jako herní veletrh a jsou tady trička a tak dále, tak těch her tady fakt není tolik. No tak to byla hala 5,2 a my jdeme teď utratit nějaký love. Mega novinky z elektronického sportu vám přinesl energetický nápoj Tiger.